Ahoj, zdravím vás u mého dalšího videa. A dneska se podíváme na hru World of Warcraft Cataclysm. Jelikož se mi nechcou platit měsíční poplatky, tak hraju free serveru IceWoW. Odkaz najdete v popisku videa a hned ze začátku si kliknu luck. Jak vidíte, mám Huntera. 47 teda zatím, moc jsem ho neexpil, asi 5 dnů. A věci prostě jen tak. Cloak už bych potřeboval vyměnit, protože ten už mám od 19. No, takže logneme a půjdeme teda, já potřebuju, toho se mi vždycky stane a jo, to je drsná, to se mi líbí, toto. Šup. A dneska si chci vyskylit trochu ten mining, protože jsem si přehazoval profese z letterworkingu a skinningu na mining a engineering. Takže potřebuju skylit mining a skylit ho půjdu. První semka, myslím, že jo, sem a potom vlastně sem. Protože potřebuju ještě jeden posraný bod k tomu, abych mohl jít těžit mithril bary, protože mám skill na 174 a potřebuju 175, koho by to napadlo, a nebo tam můžu zkusit skočit hned. A já to kašlu, já tam skočím, vždyť o co jde, stejně můžu si tam lítat, a když tak, kdyby to nešlo, tak tam mám, tak můžu hned letět tam. Takže, co dále? Další video z Metinu už mám natočené. Dávno teda, ale teď není čas tak trochu ani to rendrovat, protože když rendruju, tak se mi to seká ten počítač a jsem moc líný na to, abych si to přenes na flešku a vyrendroval to na druhém počítači. Takže další video bude asi někdy v téhle době. A to já mám tak dobrou náladu, protože venku je tak pěkně. A nevím proč, prostě mám, no. A tak točím video. A mohlo by nás to lognout do toho BGčka, že? Abych ukázal, jaká se lama. Jinak Hunter v pohodě postava, tím mě baví, ale stejně uvažuji, že bych se přehodil na DKčku. Ale nevím, jak to s DKčkem je, protože za DK jsem ještě nikdy nehrál. A to nehrál a nevím, jak to je s damagem. Vím, že je dobrý tank, ale zase milíčko se mi moc hrát nechce, abych řekl pravdu, protože vždycky, když jsem hrál za Roguna, tak u toho bose, když jsme byli milíčko nějaké, tak bose, tak jsem byl milý vlastně za Rogunu samozřejmě a když ten boss třeba Marugar nahodil spajky a takové, jako oheň a tak, tak jsem vždycky do toho, tak jsem vlastně nestihnul odskočit a během 15 vteřin jsem byl mrtvý, takže to je dost na nic podle mě. Quest, to je ten quest, ne? Jo. Jasně. No, já ty questy zatím nebudu brát odsaď a půjdu se podívat, jestli mi jdou těžit ty mithrilon bary, protože kousek odsud bylo takové ložisko, že bych z toho měl tolik goldu, až bych byl bohatý. A zrovna mi do toho skočí ABčko, no super, jako. Fakt super, já tam doletím a ABčko, jako vždycky. No, doufám, že zase nechytám ty borce, co furt letají od
od Lumbermanu na Mine a nehlídají vůbec nic, protože to je docela halus, a jak dlouho nahrávám, to jo, už nahrávám 5 minut, tak asi budu natáčet asi 15 minut každé video, protože se mi to nechce takhle dlouho renderovat, jak když jsem hrál půl hodinu a se mi to renderuje pak dlouho strašně. Takže, to, tu je to samý Worgen. Samý Worgen. Tak já jdu Humana. Na kecám, Worgena. To fakt se mi toho hodně líbí, ta animace. A když, já teda nevím, jestli to uslyším. Ale možná byste mohli teda na mě. Ale tohle se mi líbí. Nebezpečný den. To, co už veš, jsem se lek, to je úplně. Tu je nějaký palác, jo, je tu. Tak proč nedává? Ale kýmka máme. Dobře. No, kdybychom vyhráli tohle bagečko, no tak mám potenciální level. A 48. Já jsem si to tak špatně nabindoval, ty věci, tyjo. Úplně špatně. Úplně špatně. Jsem noob zatím. Kdyby tady někdo hrál Vovko a byl nějaký jakože ultra skill, tak může říct, co mám dělat, protože... Ale to je moc hlasité. To je moc hlasité a já neslyším skoro vlastní slovo, takže to vypnu, protože stejně je to k ničemu toto. A já chodím vždycky na mine. Chodím vždycky na mine a vždycky tam lůznu, protože dva si dám, jakože když jde ranget a milí, protože milíčko můžu vlíznout. A sakra. No dobře, takže první lůz, protože očividně... Očividně tady mám zase Dumbasy samé. Roguna. Dobře. No, tak to byl první fail z mého takového arzenálu. A jdu tam znova, protože když se nezabere mine, tak je to všechno v řiti. A tady bojuje, takže můžu pomoct. To je palach, toho bych měl dát v pohodě, smyslem. Sem. Ale sakra, to mi nedělej. Tak, šup. Pete, šup. Sakra. Au, tak to mě bude bolet. To mě bude bolet, to jo. No. Hrůza. Hrůza, hrůza. Ten Rogu ještě utekl před nima, takže mě tam nechal samotného a vidíte, že už prohráváme zase. Prohráváme až nechutně, často. Za alíky. Ne, to byl... No, já jsem Dumbas. Já jsem Dumbas, jo. Totiž když použije Feign Dead, no tak vlastně my... No tak, killshot! To není možný toto. To není možný. Hrůza úplně. Ty mamo, zahrabej se! No nic, až to video hodím na YouTube, tak se půjdu asi oběsit, protože tam mě všichni kamenujete, jaká jsem mama. A samozřejmě má to všichni pravdu, protože já lama jsem a lama jako prase.
A já jsem si nenechal nabít fokus. Sakra. To... Tak tohle bude dlouhé, dlouhé, dlouhé. Předlouhé až nechutně dlouhé. Šupete, jdi po něm. A tam ho už zabiju, asi možná. Tak nezabiju ho já. A vysosnu všem honory. Protože já jinak ty honory nezískám. Tyjo, tu je to samý Hunter. Hunter, Hunter, Hunter. Nemám rád Huntry. Proto jsem Hunter. Mhm. Napomně zezadu, výborně. Pryč, pryč, pryč. Tyjo. My už jsme asi hodně dobří známí, co? Jsem u tebe každou chvilku. Spirite. No, hrůza toto. Hrůza hrůzoucí. To jsem se přesně bál, že chytnu do týmu zase něco takového. A jsem druhý, kdyby jsem druhý, to se docela dá. Na to, že tady prohráváme. Co se dá? Killshot! Přesně tak. Tady shot, peta, Marku. Na to neutíkej. Killshot. Killshot. Ne, oni se tady respli. To není možné, taková smůla. Vždycky mám já. To fakt není možné, toto. No, begečko. Arici měli celých 20 bodů. Páni. Většinou to dáváme. Teda odpoledne jsme to aspoň dávali, to jo, no. 3 honor pointy, páni, tak to je teda pecka. Zdravím. Někdo tady bere ty metropary, myslím. Kousek, kousek, mám. Zdravím. Nebo ne? Mám. Blbost, ty byly. To jo, kde já jsem je zase viděl. Fuck. Fuck, fuck, fuck. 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 Jo. Peta. Šup, jeden. Tyjo, zase jsem neměl aspekt. Tyjo. Ti, co hrajou Vovko další dobu, ze mě budou mít asi noční mury. Si říkám. To Pete, pomoz mi! Naber to na sebe pěkně. Ať můžu po ní střílet. Tak. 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 Šup, šup, šup. Potem, killshot, killshot, ten killshot mě vůbec nechce poslouchat poslední dobou. No, jo. Tak. Focus, killshot. Vovko je na mantinéři moc složitá hra. Samozřejmě od 175 mining, já mám samozřejmě 174 mining, takže... Takže to byl dobrý fail, zase Dumbass prostě, no to může být Headstone. No a jak se dívám na čas, no tak toho moc nestihnem, protože už budu muset končit. A ještě bych chtěl říct vlastně, že tohleto WoW dostanete odkaz i... Dám tam i odkaz, kde si můžete stáhnout celé WoWko, přes torrent, i na torrent, kdyby ho někdo neměl. A asi kdybyste chtěli a napsali to do komentářů, tak udělám i video, jak to zprovoznit, jakoby
celé, jak to stáhnout, kde to stáhnout a tak. No, já se s váma tady zatím loučím. Ty oči, ne? Loučím se s váma. Děkuju za lajky, odběry. Hra vykončí. Ahoj.